Dig for Victory. Tak něco jako výkop nebo kop pro vítězství. Tak takhle se jmenovala kampaň ministerstva zemědělství Velké Británie v roce 1941. Zjistilo se, že aby se vyhrála válka, musí mít všichni dostatek jídla a proto se veškeré snahy, veškerá koncentrace všech upínala do zemědělství anebo i na malé zahrádky a tak dále. No a tak máme stejnou situaci najednou v roce 2020. Británie volá lidi do zemědělství. Propočítalo se, že nebudou zřejmě dodávky. Ono se s tím počítá tak trošku už i kvůli Brexitu, protože vlastně hodně Británie hodně odebírá, samozřejmě nejenom z evropských zemí, ale hlavně právě ze Španělska, například, které je hodně stíženo teďko koronavirovou pandemií. No a samozřejmě dneska řešíme všichni, kdo vlastně co budeme jíst za ovoce a zeleninu, protože nejenže teď je doba, kdyby se mělo sázet a všechno vlastně obhospodařovat v zemědělství, že jo, je jaro. No a samozřejmě někde se dokonce i sklízí v Africe a tak dále. A teď najednou nejsou lidi v tom zemědělství. Jednak jsou nemocní, jednak kvůli tomu, že se zavřely všude hranice nebo skoro všude, tak se nemůžou vlastně pracovníci, kteří vždycky jezdili takzvaně sezónní, dočasní v zemědělství, nemůžou jezdit. V Británii víme, že dokonce i kvůli Brexitu už vlastně teďko v létě čelilo zemědělství velkým otázkám, kdo bude vlastně sklízet například vlastně úrodu. Takže to všechno jsou otázky, které vlastně Británie už nějakým způsobem si kladla kvůli Brexitu. No a teď už je to jasný, prosím vás, kvůli koronaviru je to jasný. Tady vám dávám Weekly Farms, prostě jako týdenní farmářů, prostě se to zamotávám. A tady svolávají všechny možný pracovníky, Brity, dobrovolníky do zemědělství, aby teďko, kdo může, tak aby se vydal farmařit, respektive na výpomoc farmářů, aby bylo co jíst. No, tak konečně řešíme doopravdy důležité věci a mé hlouposti. Tak jsme rádi, že Gretka si sama identifikovala, sama našla, že má koronavirus, sama se z ní vyléčila, sama se dala do karantény a teď je zdravá, bude nám online říkat, co máme dělat. Co se týče životního prostředí, děkujeme Gretko, tak my víme. Ano, ano, globalizace nám vlastně trošičku neumožnila to, abychom si rozvíjeli vlastní zemědělství přirozenou cestou. Každá země, ale už se k tomu vrátíme. Nepotřebovali jsme na to Grétku, potřebovali jsme na to teda koronavirus, což je dost smutný, ale konečně se vracíme trošku ke kořenům a myslím si, že i to změní navždy to, že konečně začneme distribuovat nebo konečně začneme být co nejvíce samozásobovatelní. Já jsem, jestli si vzpomínáte, asi před 2 měsícema nebo kdy jsem na to dělala video, kdy jsem právě přemýšlela, co bych jako ráda změnila a jedno z toho bylo samozřejmě, že jsem mluvila z nějaký jako delší proslov. Bylo to rozvleklý, můžete se podívat, dávám pod video zpětně k tomu. Mluvila jsem o tom, že bych udělala, že bychom se měli zaměřit jaksi na zemědělství, aby jsme byli soběstační aspoň z 80% a ne z vícero. My jsme opravdu dováželi jenom to, co u nás nevypěstujeme. No a pak samozřejmě důchodová reforma, která se v některých zemích zapadávů ne v Česku, teda řeší tak trošku sama o sobě. O seniorech budu mluvit, ale zvlášť ve videu zítra. O seniorech Británii, myslím tím, no, tohle to byl trošičku takový černý humor, co jsem řekla s tou důchodovou reformou, ale ono z chodou okolností jsem to opravdu v tom videu zrovna říkala, jo, tak mě to trochu děsí, co jsem to řekla všechno. A každopádně, no, tak si to můžete podívat se na to, ale radši o tom nebudu mluvit, spíš jsem si na to tak zrovna vzpomněla, když jsem teď četla to Dig for Victory, že se vlastně nám znova vrací dějiny tady do Británie se minimálně vrací. Ale vím, že to řeší každá země, takže nebudu si hrát prostě na chytrou, ale jenom tak mě to napadlo, že já jsem ráda, že se to konečně řeší, protože vlastně tady vidíme, že životní prostředí Gretka už nebude muset nic dělat, protože se bude cestovat, že akorát jí trošičku bych řekla, že Gretce teď budou asi vadit jednak boj kartelu ropního, protože to, že Saudská Arábie s OPECem válčí s Rusama o ceny benzínu a nafty a ještě ke všemu do toho se
jim připadl to teď vlastně ten koronavirus, který celkově omezil cestování, lítání, že jo, a ty lodě, a lodní dopravu a tak dále, takže průmyslou. A to samozřejmě znamená vlastně další, ještě neočekávaný pro ten kartel jako zlevnění cen benzínu. Pro nás je to samozřejmě dobře pro uživatele, ale samozřejmě to taky znamená, že v momentě, kdy se bude snižovat cena benzínu, tak a nafty, tak jako nehraje to úplně do karet, jaksi alternativním způsobům cestování, elektromobilům a nebo prostě jiným zdrojům. No, ale uvidíme. I tak si myslím, že máme tady třeba ještě pořád v záloze vodíkový systém a tak dále. No, do toho se nebudu plíst, že jsem utekla od toho. Důležitý je, že se konečně vracíme, a to přirozenou cestou, prostě k původním věcem. A myslím si, že když se vrátíme přirozeným vlastně kořenům všeho, tak se tím vlastně řeší životní prostředí. Akorát teda nevím, co bude ta Gretka dělat, a bude teď úplně bez práce. Ona se snad bude muset vrátit do školy a studovat. No, to pro ní bude ale ráno. To pro ní bude ráno. Ale já myslím, že ona se nedá. Ona něco vymyslí a bude to do nás pustit. Ale jsem zvědavá, kdo ji bude poslouchat, protože teďko všichni budeme muset se stavět na nohy a zametat škody a hlavně sázet, pěstovat a vyhnout si rukávy. Já už jsem teda mimochodem, už nejsem v karanténě 2 dny, takže už tady jako běhám, pobíhám a mimochodem, jak už mě je líp, už jsem zdravá, tak jsem zasadila, prosím vás, řetkvičky, polníček, salát, čočku. Já jsem zasadila, co šlo, tak jsem dala do toho sazeničky. Radši víc, doufám, že vyklíčí, když toho bude hodně, tak rozdám sousedům, ale víte co, jako nikdy vám neuškodí vypěstovat si vlastní bylinky a nějaký prostě salát, řetkvičky a tak, víte co, můžete si aspoň na balkon. Myslím si, že budu dělat velkou výrobu asi. Doporučuju. Tak jo. Takže tak vracíme se ke kořenům. Zemědělství, super, ne? Aspoň jako musíme hledat pozitivní věci, takže to je dobrý. Takže Britové se teď stěhují na venko. Jako to dělali v roce 41, začali. Stejný příběh. Neuvěřitelný. Tak jo. Mějte se hezky, moji milí, a taky si něco dobrého zasaďte. Radši víc než míň, kdo ví, co bude. A jako mezi náma vždycky to, co vypěstujete si doma, tak chutná ještě líp než z obchodu. A mezi náma to, co si vypěstujete doma, stejně vždycky chutná líp než z obchodu. I když to samozřejmě většinou sníme daleko rychlejš. A potom si stejně musíme další kupovat. Ale tak proč aspoň něco neskusit? Tak jo, mějte se hezky, moji milí, a užívejte si karanténu a každý si zasaďte něco dobrého. Tak jo, mějte se hezky, papa, zdraví vás Janina z Londýna, no tady samozřejmě. Už ne z karantény, i když vlastně my máme zatím pořád ještě všichni, že jo. No tak, ano, no samozřejmě v Itálii taky je samozřejmě lockdown, takže teda v Itálii, Británii, už říkám naprostý nesmysl. Mějte se hezky, moji milí, pěkný den vám přeje Janina, papa.